Mám ráda, jak jste nároční. A co všechno ode mě každý den chcete? Mít signál i tam, kde předtím nebyl. Zahrát si nejnovější hru online. Klidně v metru. Nebo si pustit oblíbenou pohádku, ať jste kde jste. Proto je tu moje super rychlá 5G síť, kterou vy sami už 3 roky po sobě hodnotíte jako nejlepší. O2. Více za života.